Dobré dopoledne, vítáme vás u třetího webináře společnosti Ursa, výrobce tepelných a akustických izolací, který se bude věnovat novému směru v zateplování s jedinečnou minerální foukanou izolací Ursa Pure Flock. Mým dnešním hostem je paní inženýrka architektka Teresa Vojancová, technický poradce. Dobrý den. Dobrý den. Než začneme, tak připomínám, že můžete opět posílat své dotazy tentokrát na e-mailovou adresu tech.poradce.cz zavináč etexgroup.com. Jak už jsem řekla v úvodu, čeká nás nový směr v zateplování s jedinečnou minerální foukanou izolací Urza Pure Flock. O čem konkrétně to tedy dnes bude? Tak pro ty z vás, kteří neviděli naše předchozí webináře, jen v krátkosti o urze a o izolaci urza Pure Flock, pak bych se ráda věnovala legislativě foukaných izolací, a pak už více tomu, kvůli čemu tady dneska nás asi posloucháte, mm -hmm. to znamená zateplení horizontálních konstrukcí, konkrétně zateplení půdy. Budu se věnovat i častým chybám, se kterými se v praxi setkávám. Dále pak zateplení svislých a šikmých konstrukcí a jak si spočítat spotřebu, pokud mm -hmm. byste si třeba chtěla nechat zafoukat půdu a co kontrolovat u deklarace izolatéra. Pojďme si tedy představit vaše portfolio, co všechno firma Ursa vyrábí do rodiny našich výrobků patří minerální skelné izolace, ať už tradiční minerální izolace na bázi skla Urza Glasswool nebo přírodní bezformaldehydová izolace Urza Pure One. Od loňského roku máme novinku foukanou přírodní bezformaldehydovou izolaci Urza Pure Flock. Dále nabízíme nenasákavé izolace Urza XPS s velmi vysokou pevností v tlaku a máme i systémové prvky pro ochranu konstrukce Urza Seco. Všechny naše výrobky jsou vyráběny v Německu, což jim zaručuje velmi vysokou kvalitu. Teď bych vám ráda představila nový směr v zateplování, foukanou mm -hmm. izolaci Urza Pure Flock. Troufám si říct, že jednodušší už zateplování být nemůže, mm -hmm. protože vám stačí jeden materiál pro všechny aplikace a všechny tloušťky u Urza flock deklarujeme, že vlastně materiál je vhodný jak pro volné foukání na horizontální konstrukce, tak pro objemové plnění dutin u svislých, šikmých konstrukcí. Efektivita rychlost zpracování pomáhá výrazně šetřit čas a pracovní síly, protože odpadá vlastně nošení balíků na místo, kde budete izolovat. Není potřeba ty izolace formátovat dle rozměrů konstrukcí, tím vlastně i ta aplikace foukáním. To všechno výrazně zkracuje čas. Potřebný mm -hmm. na izolování konstrukce. A tím, že vlastně nemusíte si přiřezávat ty izolace na rozměry té konstrukce, tak uh, nemáte žádné odřezky, takže to téměř uh, bez odpadu. Uh, PureFlock je vhodný pro aplikaci na místě, ale i pro prefabrikaci. Prefabrikace díky využití strojů nám pomáhá vlastně řešit otázku, která nás čím dál tím více pálí, a to je nedostatek vhodných pracovníků materiály vhodný jak pro novostavby, tak i pro rekonstrukce a díky te vlastně té technologii tak dokonale vyplní i složitě přístupná místa, čímž minimalizuje teplné mosty, proto se velmi často a dobře používá u zateplení stropů s příhradovými vazníky. Když takto mluvíte o této foukané izolaci, tak to zní lákavě, ale v České republice existuje vůbec legislativa, která právě tuto foukanou izolaci nějakým způsobem ošetřuje? existuje. A je to i potřeba, protože mm -hmm. se ke mně dostává spousta takových kuriozních dotazů. A jako třeba je možné si tu izolaci nafoukat třeba fukarem na listí, zafoukat, nebo stačí to vzít, rozříznout a nasypat na místo. Tak, tak proto tady máme legislativu, aby, mm -hmm. aby takovéhle věci se vlastně jako vyloučily. Mm -hmm. Takže máme tady právní rámec na nafoukané izolace, konkrétně to norma ČSN EN 14.0.64. Zabývá se výrobkem ty svoukané minerální vlny vyráběné in situ. Má dvě části. Část jedna specifikuje výrobky před zabudováním, to se týká nás jako výrobce, popisuje charakteristiky výrobků, součinitel tepelné vodivosti, sesedání a podobně a udávají postupy zkoušení, označování a značení štítkem. Pak je tam část 2, ta udává požadavky na zabudované výrobky. Ta se hodí ať už projektantům, stavebním dozorům a nebo samozřejmě i těm zhotovitelským firmám, aby věděli, na co si mají dát pozor. A jak jste si možná všimli, tak ale není tam v této normě žádný odkaz na konkrétní výrobek určitého výrobce a tak proto, abychom Urza Pure Flock mohli používat jako izolaci sfoukané minerální vlny, tak na ní musíme mít, nebo máme na ní etu, konkrétně etu 18 0889. Mm -hmm. Co to je ETA? ETA je Evropské technické posouzení a je to vlastně doklad platný v celé Evropě a specifikuje a dokládá základní funkční charakteristiky neboli vlastnosti stavebního výrobku v nás jako výrobce. A v ETI je uvedeno, pro jaké použití je Urza Pure vhodný nebo vhodná. Je vhodná pro volné foukání na horizontální konstrukce, pod tím si můžete představit například půdní prostory s příhradovými vazníky, zateplení stropů půd a podobně. A též je vhodná pro objemové plnění do uzavřených dutin. To mohou být ať už šikmé střešní konstrukce, trámové stropy nebo stěny dřevostaveb a to jak při vyplňování na místě, na stavbě, anebo je vhodná i pro prefabrikaci rámových konstrukcí. A jak jsem říkala, máme tu dvě oblasti použití: to volné foukání, objemové plnění. Ty se liší objemovou hmotností a od objemové hmotnosti se vlastně odvíjí i ta deklarovaná hodnota součinitele tepelné vodivosti. Čím nižší je ta lambda, ta deklarovaná mm -hmm. hodnota součinitele tepelné vodivosti, tím lépe ten výrobek izoluje. tady vidíte, že u volného foukání máme lambdu 0,036 a u objemového plnění uzavřených dutin máme dokonce výbornou lambdu pouhých 0,034 W na metr a kelvin. Tím, že sklo nehoří, tak... Je tento výrobek přirozeně bez jakýchkoliv zpomalovačů hoření nehořlavý, má nejlepší třídu reakce na oheň A1, nedoutná. Pokud byste potřebovala zároveň i výrobek, který bude tlumit hluk, mm. budete řešit akustiku, tak bych doporučovala, abyste si vybrala materiál, který deklaruje odpor proti proudění vzduchu, takzvaná AFR 5 mm. a více. A u Urza Pure Flock deklarujeme u volného foukání dokonce 10 a u objemového plnění až výborných 20 kPa za sekundu na metr čtvereční. A poslední výhodou, kterou bych ráda zmínila, je, že ten materiál úplně propustný pro vodní páru. Je difuzně otevřený, což pomáhá těm konstrukcím být bezpečnější z hlediska vlhkosti. Mm -hmm má čistě přírodní složení, je bez formaldehydu, je to nedráždivá izolace a nabízí nekompromisní parametry ve srovnání s klasickými formátovanými materiály ve všech směrech, ať už komfortu instalace a dosažených parametrů. Má zásadní přínos pro rozvoj nových technologií ve stavebnictví z hlediska nákladové náročnosti stavby. Je odolná proti plísním nehně, ani se nerozkládá. Umožňuje velké tloušťky izolace. Zároveň ale lehká. To znamená, že nezatěžuje tu konstrukci a je opakovaně použitelná. Jak ale správně navrhovat tyto konstrukce aby dlouhodobě fungovaly? Je potřeba, nebo nejprve asi bych ráda vysvětlila. <tězí> A jak fungují konstrukce. Uhum. Důležitý je prostup vodních pár, tak jaký je rozdíl mezi difuzně uzavřenými a otevřenými konstrukcemi. Uhum. Tak difuzně uzavřená konstrukce je konstrukce, která vlastně brání vstupu vlhkosti do konstrukce. Je to z toho důvodu, že často směrem do exteriéru jsou použité vrstvy, které mají vysoký difuzní odpor. Um, Prakticky třeba kontaktní zateplení fasády s úplně obyčejným mm -hmm. Tak Ten polystren je difuzně uzavřený, to znamená, nepropouští vlhkost. Mm -hmm. Tak je potřeba, aby se ta vlhkost do té konstrukce ani nedostala, protože by se tam hromadila, tím, mm -hmm. že nemůže ven. A k tomuto účelu se používají směrem blíž k interiéru takzvané parozábrany, které vlastně brání vstupu vlhkosti do konstrukce. Je ale důležité, aby byly stoprocentně těsné, dokonale provedené, což Jo, v českých podmínkách diskutabilní. Je potřeba, aby byly precizně přelepené spoje, napojené okolním nebo dotmelené k okolním konstrukcím, a ošetřené veškeré prostupitou parozábranou, aby vlastně nemohlo docházet k prostupu vlhkosti do konstrukce, protože to už by se tam odtamtud nevypařila. Výhodou těchto konstrukcí je, že celé to souvrství je zpravidla levnější než u difuzně otevřených mm -hmm. konstrukcí. A jako parozábrana je vhodný třeba náš výrobník. Kurz jako SD 100. Mm -hmm. Další variantou jsou potom difuzně otevřené konstrukce. Ty umožňují určitému množství vodní páry procházet tou konstrukcí. Co je důležité je, aby vlastně difuzní odpor té difuzně otevřené konstrukce klesal směrem z interiéru do exteriéru. To znamená v interiéru nejvyšší, tam se používají, nebo směrem blíž k interiéru se používají tzv. paro brzdy, které brzdí prostup té vodní páry. To znamená regulují prostup té vodní páry tou konstrukcí a směrem do ex Exteriéru, už by pak měly být pouze materiály, které mají nižší difuzní odpor, což třeba výborně splňuje právě naše minerální izolace. Um, jako materiál, který brzdí. Ten prostup vodní páry, čili parobrzda, je možné použít ať už UrzaSeko SD2 nebo UrzaSeko SDM. Výhodou těch difuzně otevřených konstrukcí je, že tím, že vlastně umožňují prostup té vodní páry, tak ta konstrukce může vysychat i směrem do exteriéru a potom v letním období, kdy se ten difuzní tok otočí, tak může vysychat i do interiéru. Takže celá ta konstrukce je vlastně z hlediska prostupu vodní páry bezpečnější a lépe mm -hmm. regeneruje. Ráda bych se teď převedla ten prostup pár konstrukcí mm. do praxe a ráda bych to ukázala na zateplení půdy, protože tam se velmi často chybuje, ať to mm. vypadá jako jednoduché opatření. Zároveň je zateplení půdy jedno z nejjednodušších opatření na provedení, pokud chceme snižovat energetickou náročnost našeho domu. Takže bych se mu ráda věnovala detailně. Pokud nechcete v budoucnu to podkroví využívat, tak bych. Doporučila spíš zateplit podlahu půdy, ne ty šikminy, mm -hmm. protože když zateplíte šikminy, tak si zbytečně zvětšujete ten vytápený prostor a tím mm -hmm. pádem i spotřebu. Mm -hmm. Než byste se pustila do pustili do jakýchkoliv opatření, tak doporučuji provést sondu, aby se zjistilo, jaké stávající souvrství konstrukce, jak je stavnostné konstrukce. Pokud tam jsou dřevěné trámy, tak určitě prověřit, v jakém jsou stavu, jestli mm -hmm. jsou vlhké, napadené dřevokaznými houbami, důležitá, nebo problematická místa, můžou být i hlavně ve zhlaví trámů a v rozích. Takže mm -hmm. na ty pozor. Pokud si můžete vybrat a pokud tomu nebrání okolnosti té konstrukce, tak vždycky doporučuji zateplovat až nad podlahu té půdy, protože v okamžiku, kdy zateplujete mezi trámy či pod trámy, tak už zasahujete dostávající konstrukce co si spoustu lidí neuvědomuje, že vlastně tím, že zateplí třeba mezi trámy či pod trámy, tak mění teplotní režim trámů. Což znamená, pokud hlavně může to být problém, hlavně v případě, když nemáte zateplenou fasádu, tak často dochází ke snížení teploty z hlaví trámů, tam může docházet ke kondenzacím, kumulaci vlhkosti a v extrémním případě pak i třeba k napadení dřevokazními houbami. Co je dalšího, na co je důležité nezapomenout, je, jestli je v konstrukci nějaká vrstva, která má parotěsnící funkci. Pokud ne, je potřeba vždycky ji tam doplnit. Uh, ideální a nejsnáze, jakoby nej, nejlépe precizně se provádí z interiéru. Znamená, že ta parozábrana se použije uh, pod stropem, a pod to se dá nějaký podhled, um, ale často lidé, třeba řeknu, do interiéru vůbec zasahovat nechtějí, chtějí mm -hmm. to provádět z vhora. tak uh, i tyhle varianty tu jsou, ale už se Hůře třeba ta parozábrana provádí mm -hmm. precizně, aby mm -hmm. nemohlo docházet k nějakému pronikání vlhkosti do konstrukce. Jsou dvě varianty: buď to se použije klasická parozábrana, ta se vloží mezi trámy a k těm trámům se dotmelí. Je důležité neopalo, neobalovat ty trámy z hora, tou parozábranou. Mm -hmm. um, pokud se použije parobrzda, ideálně parobrzda s proměnným difuzním odporem, tak to je možné ty trámy z hora obalit. Mm -hmm. Pokud se zatepluje mezi trámy, tak doporučovala bych vždycky dát i další vrstvu izolace i nad trámy, protože za prvé mezi trámy se vám málo, kdy vejde dostatečná tloušťka izolace, a další důvod je, že ty trámy tvoří tepelné mosty. Tak aby se minimalizoval prostup tepla, tak je dobré ty trámy zhora překrýt. Další důvod je, že když ty trámy zhora nemáte překryté, tak hrozí riziko v horní části kondenzace mm -hmm. v horní části trámu. Takže tady je ta druhá vrstva přes trámy. Ještě s čím se setkávám je, že se vyplňují stropní konstrukce mezi trámy, že se pouze udělá několik plnících otvorů, nechává se horní záklop nad trámy, tak na co potřeba si dát pozor. Tím, že vlastně se ta izolace vkládá mezi trámy, tak se posouvá ten rostný bod vlastně někam do konstrukce. Pokud je nad tím stropem, nebo v rámci toho stropu nad tou izolací nějaká vrstva, která je difuzně uzavřenější, tak je potřeba zrevidovat, může tam hrozit. To, že pokud tam skondenzuje v tom stropě nějaká vlhkost, tak se nebude mít kam odpařit. Takže pozor na vrstvy nad izolací, aby nebyly difuzně uzavřené. A další problém může nastat, pokud v konstrukci chybí parotěsnící vrstva pod izolací, tak může docházet k vyššímu toku vlhkosti vlastně do té konstrukce, zase kondenzaci, nějaké kumulaci. Takže říkám, tady ta varianta zateplení je potřeba vždycky pořádně prověřit, jestli je pro tu konstrukci vhodná. Pokud se chcete všem dříve zmíněným problémům vyhnout, doporučovala bych zateplovat až na podlahu uh, stropní. Od toho té půdy. Mm -hmm. Je několik variant. Pokud neplánujete tu půdu používat, řeknu, k ukládání třeba nějakých sezónních věcí nemá být pochozí, tak to opatření je docela jednoduché. Ještě jenom na co je důležité nezapomenout: pokud v rámci té stropní konstrukce už je nějaká stávající izolace, tak by se měl udělat tepelně technický posudek, mm -hmm. který vlastně posoudí, zda a kam umístit parozábranu, aby mm -hmm. nedocházelo k nějakým nevhodným kondenzacím. Tak, teď máme, máme půdu, mm -hmm. je potřeba pořádně očistit vlastně tu stropní konstrukci, na tu aplikovat parotěsnící vrstvu, napojit ty pásy mezi sebou, nebo parotěsně napojit ty přesahy, prostupy i dotmelit tu folii k okolním konstrukcím. Je dobré si předpřipravit na to revizní lávky k, k, k místům, která budete potřebovat revidovat, komíny a podobně. Mm -hmm. A na to už se dá aplikovat dostatečná vrstva tepelné izolace. Jenom pozor nezapomenout na detaily, třeba zateplení pozetnice a podobně. Pokud plánujete používat půdu jako pochozí nebo k ukládání nějakých sezónních věcí, tak je potřeba opět aplikovat na stv podlahu půdy parotěsnící vrstvu, a pak si předchystat rošt, vlastně může to být ať už na formátovaných OSB desek nebo dřevěné trámy. Pokud to jsou dřevěné trámy, tak doporučuji provádět tu izolaci ve dvou vrstvách, protože ty dřevěné trámy jsou tepelný most, takže abyste měli ty trámy křížem, Dát izolaci dvojitě, nebo pokud se fouká, tak vyplně celý ten prostor a z hora by na to pak měl přijít záklop. Ten by měl být difuzně otevřený, to zdůraznuju, protože to je jedna z nejčastějších chyb. Difuzně otevřený záklop rovná se například dřevěná nebo prkna na sraz. A nezaklápět, prosím, tu půdu z hora OSB, anebo pouze pokud víte, že tu parozábranu máte stoprocentně precizně těsnou, protože to ko OSB je difuzně uzavřený materiál a pokud už se do té konstrukce dostane nějaká vlhkost, tak přesto OSB se nemá kam odpařit. Mm -hmm. Takže zhora OSB podotýkám hrozí kondenzace. A už jenom poslední, co bych chtěla ukázat, protože to taky bývá na technickém poradenství častý dotaz, mám dva prostory se stejnou teplotou, vkládám někam izolaci, musím používat mezi ty dva prostory se stejnou teplotou parozábranu, nemusíte, mm -hmm. To znamená, pokud mám prostory o stejné teplotě, stejné vlhkosti, mezi ně parozábrana nepatří. Ale pokud třeba řešíte akustiku, řeknu podkroví, budete využívat, chcete vkládat izolaci do trámového stropu, tak řešíte prostup hluku, řešíte prostup hluku, který se vede vzduchem, mm -hmm. a pak hluku, který se vede jakoby kročového hluku, který se vede jakoby nárazy na tu podlahu konstrukce. Tak na vzduchovou neprůzvučnost se vkládá izolace mezi trámy konstrukce a pak ideálně ještě i pod trámy. A na zlepšení kročové neprůzvučnosti se používá takzvaná kročová izolace potom zhora a je potřeba hlavně u té zapomenout oddělití od všech navazujících konstrukcí nějakými okrajovými páskami a podobně. Jaké byste lidem doporučila tloušťky zateplení u nevytápěné půdy? Tak já bych chtěla zdůraznit, že cena tloušťky izolace má minimální vliv na celkovou cenu zateplení, ale má zásadní vliv na úspory za vytápění. To znamená, díky tomu vlastně ty vyšší tloušky izolace mají ku podivu, díky těm úsporám za vytápění, mají kratší návratnost než ty střední a nižší tloušťky izolace. A bonusem u vyšších tloušťek izolací je zdravé vnitřní prostředí v interiéru. Nehrozí tam kondenzace, nehrozí, že vám tam porostou plísně, máte teplnou pohodu v interiéru bez nějakých zvýšených více nákladů na vytápění a zvýší se vám hodnota nemovitosti, protože i v budoucnu nebude ta vaše nemovitost zastaralá. Jak, jakou tloušťku použít, tak to záleží na tom, jaké tepelní izolační vlastnosti má ten váš stávající strop. Jestli už má nějaké tepelně izolační vlastnosti nebo nemá. A pak taky záleží na tom, jaký typ izolace plánujete použít. Pokud plánujete, jsou dvě varianty. Buď to použijete izolaci se, standardním, se standardní lambdou, pak ji musíte použít ve vyšší tloušťce, anebo je tam nějaký tlak na to, aby se použila izolace v menší tloušťce, tak je potřeba použít izolant s nižší lambdou. Mm -hmm. um, pokud bych měla konkretizovat ty tloušťky, tak dle typu použitého materiálu a dle toho souvrství té stropní konstrukce, tak ta tloušťka by měla být nějakých 32 až 40 cm izolace nad stropem. Jaká jsou specifika foukané izolace, respektive jak správně zateplit s foukanou izolací? Tak ten... Požadovaný tepelný odpor, který, kterého budete chtít dosáhnout u volného foukání, závisí na dvou parametrech. Na plošné hmotnosti. Mm -hmm. Tu najdete v našich technických listech u nás na webu. A závisí to na tloušťce izolace po sesednutí. Častý dotaz bývá, jak si mám tu tloušťku izolace po sesednutí, nebo respektive, jak si mám zjistit, jakou tloušťku izolace mám nafoukat. Tak buď to v našem technickém listu si dohledáte, jakého tepelného odporu chcete dosáhnout, a na řádku už si najdete tloušťku izolace po sesednutí a minimální tloušťka izolace vlastně k zabudování. A nebo pokud vám žádný z těch tepelných odporů nevy, nevyhovuje, potřebujete něco mezi, tak uh, vlastně si spočítáte z tepelného odporu nebo projektant vám spočítá tloušťku izolace po sesednutí. A pokud budu uvažovat třeba 10% sedání u foukání, tak ta minimální instalační tloušťka by měla být ta tloušťka izolace po sesednutí děleno 1 minus to sesedání. Takže když dám příklad, mělo by to být třeba chcete. 450 mm po sesednutí, tak to vydělíte 1 minus 0,1, takže děleno 0,9, a dostanete, že na by měl ten izolatér 500 mm. mm -hmm. Před foukáním by se měl zkontrolovat půdní prostor, jestli střešní a stropní konstrukce jsou dokončené, nemělo by hrozit, že bude docházet pronikání deště nebo sněhu do té izolace. Půdní prostor nad izolací by měl mít větrání, a Zároveň by se mělo zabránit prochlazování té izolace. To znamená, pokud byste si to měli představit, když máte třeba někdy na starších domech bývají otvory ve štítě, nebo je opravdu může být nějak hodně profukované to postřeší, tak v tom případě by mohlo docházet k prochlazování té izolace tím profukujícím vzduchem, což může snížit ty tepelně izolační vlastnosti až o desítky procent té izolace. Tak je důležité překrýt tu izolaci z hora, může to být ať už difuzní folie nebo netkaná geotextilie s nízkou gramáží. Uh, izolace by neměla zakrývat žádnou část podkroví, která není určená k zateplení, komíny, průduchy, nějaká zapuštěná svítidla. A vodovodní a větrací potrubí a zásobní nádrže by měly být izolovány, aby nedocházelo ke kondenzaci nebo mrazu nebo zamrzání. Uh, izolace by měla být aplikovaná ve správné tloušťce. Měly by se umístit výškové značky dle požadované tloušťky izolace. Norma hovoří o tom, že by mělo být těch značek 10 na 100 metrů čtverečních izolované konstrukce. U instalací na šikmé nebo zakřivené povrchy tak by se měly přijmout vhodná opatření, aby se zabránilo sklouznutí tepelně izolačního materiálu. Co se kontroluje u izolace u volného foukání, tak před foukáním a i po nějakých pauzách a i na závěr by se měla ověřovat hustota foukané izolace. Před izolováním konstrukce doporučujeme za foukání malé části konstrukce, následně provést nezbytná měření a výpočty, nebo vhodné je tež na foukání zkušebního boxu a pokud na foukané parametry nevyhoví, případně opakování se změněným nastavením stroje proč zdůraznuju to, že by se to mělo testovat před foukáním, i když třeba člověk už ten svůj stroj zná. Je to z toho důvodu, že ta hustota je nejenom tím nastavením stroje, ale i výškou místa instalace, vzdáleností od toho objektu, průměrem a tvarem hadice, tloušťkou, izolace a podobně. Mm. A, ta tloušťka izolace se měří ať už těmi zmíněnými značkami na konstrukci nebo pravítkem. V případě rozporu potom norma doporučuje použít metodu jehly a desky. To se využívají nějaké normované nástroje, které jsou v té normě popsané v určitých rozměrech a váhách. Je důležité kontrolovat i plošnou hmotnost. Závěrem po zafoukání tak se kontroluje, zda bylo dosažené té požadované plošné hmotnosti a ta se získá vlastně. Vezmete celkovou hmotnost zabudované izolace, si spočítáte z počtu použitých balíků a vydělíte ji plochou zabudování. S tím dostanete plošnou hmotnost. Pokud by tam byl nějaký rozpor v té plošné hmotnosti, tak je možné použít takzvanou metodu rámu. To by měl být rám o minimální ploše 0,12 metrů čtverečních a ten se protlačí vlastně tou izolací a ten vyřízlý vzorek se zváží a podělí se tou plochu rámu a dostaneme plošnou hmotnost po zabudování. To je v případě nějakého rozporu. Probrali jsme volné foukání u horizontálních konstrukcí je nějaký rozdíl při plnění do uzavřených dutin objemového plnění do uzavřených dutin tak se fouká na vyšší objemovou hmotnost aby bylo zajištěno že vlastně ta izolace bude po celou dobu životnosti té konstrukce držet tam kde má mhm. že nebude se sedat že pokud je tam tento požadavek, nebo respektive je vždycky u těch uzavřených dutin, tak ten materiál by se měl foukat na nějakých 30 až 40 kg na kubík. A jak jste si mohli všimnout, nebo když, když se podíváte tady na tu naší tabulku z technického listu, tak vidíte, že je tam šířka dutiny, ale už tam právě není ta šířka dutiny před sednutím právě, protože ten materiál, pokud se nafouká na 30 až 40 kg na kubík, tak už snese mm -hmm. už už zůstane v tom, tak jak se tam nafouká. A co je, na čem závisí ten požadovaný tepelný odpor u toho objemového plnění? Tak zase na plošné hmotnosti v zabudované izolace je potřeba kusit si nafoukat zkušený box mm -hmm. a závěrem je nutné zase ověřit tu plošnou hmotnost, to je hmotnost zase instalovaného Produktu, z počtu balení děleno instalační plochou. V případě, by tam byl nějaký rozpor o tom, jestli je ta konstrukce dobře vyplněná, není dobře vyplněná, tak je varianta prověřit to endoskopem, podívat se, jestli. Tam nejsou nějaké dutiny, anebo v extrémním případě vyříznutí části stěny. Norma hovoří o rozměru půl na půl metru, vlastně výjimutí té izolace z té části stěny a zvážení. A tam by mělo být dosaženo alespoň 85 té naší požadované plošné hmotnosti vyplnění dutiny. Ten tepelný odpor závisí taky na tloušťce dutiny, tam už je instalační tloušťka, rovná hmm. se jmenovitá tloušťka. A je důležité to nastavení stroje, to znamená nezapomínat na ten zkušební box. Jak si můžeme spočítat, kolik balení budeme potřebovat na zateplení své půdy? Tak pokud byste chtěla si to předem spočítat nebo zkontrolovat třeba toho izolatéra, tak si prvně změříte tu vaší plochu, kterou mm -hmm. chcete zaizolovat. A v našem technickém listu si najdete, budete vědět, jakého tepelného odporu budete chtít dosáhnout. Tomu odpovídá nějaký, nějaké minimální využití balení, to znamená počet balení na 100 metrů čtverečních. A vezmete tu izolovanou plochu, dělen, podělíte tím a vynásobíte ji tím minimálním využitím balením a dostanete počet balíků, který budete mm -hmm. muset objednat pro tu danou aplikaci, pro tu vaši půdu. A pokud byste si chtěla zkontrolovat, nebo co by měl vlastně izolatér vám deklarovat, aby i v budoucnu, kdybyste chtěla třeba na té půdě něco dalšího dělat, tak abyste věděla, za co jste platila, tak uh, izolatér by měl dělat takzvanou deklaraci izolatéra, uh, měl by deklarovat, že byly dodrženy požadavky normy. A co by měla deklarovat vždycky povinně, je obchodní značka a kód označení izolačního výrobku, číslo prohlášení o vlastnostech výrobku, to najde na štítku balení naší izolace, je to tam vždycky uvedené jako DOP, pomočka NO, to je jako Declaration of Performance, a tam je to číslo prohlášení, pak by měl uvádět deklarovaný tepelný odpor, zabudované izolace, deklarovanou tloušťku, deklarovanou plošnou hmotnost, a množství izolace použité pro Zabudování. To je důležité, aby to bylo kontrolovatelné místo a čas zabudování. A pak je spoustu ještě dalších parametrů, které volitelně on může taky uvádět. Pokud by vás zajímalo více informací, odkážu vás na naše webové stránky www.urza.cz, kde najdete více info o produktech, o aplikacích. Je tam taky náš Urza u kalkulátor, jsou tam ke detaily a podobně. Pokud vás zajímá něco k dnešnímu tématu konkrétně, to znamená nový směr v zateplování s jedinečnou minerální foukanou izolací Ursa Pure Flock, tak určitě pište a to na e-mailovou adresu tech.poradce.cz zavináč etexgroup.com Mým dnešním hostem byla paní inženýrka, architektka Tereza Vojancová, technický poradce. Díky moc za návštěvu. Děkuji. Od nás je to tedy pro tuto chvíli vše. Díky za pozornost a budeme se těšit někdy příště. Naschledanou.